Ukazovali jsme si tablety levné i trochu dražší, ale s výkonnými čipy a skvělými obrazovkami můžete koupit skvěle vybavené stanice, které se v pohodě hodí i na nějakou tu práci. Pokud přesně něco takového hledáte, mohl by vás zaujmout náš dnešní výběr těch nejlepších tabletů bez ohledu na cenu. Ten vůbec nejvýkonnější iPad současnosti, to je iPad Pro 13 z letošního roku. Apple zapracoval na všem. Začít můžeme displejem, který je typu OLED, navíc jde o dva displeje položené na sobě. Společně pak mohou dosáhnout jasu 1000 nitů a špičkového jasu 1600 nitů. To se samozřejmě hodí nejen pro nasazení na přímém slunečním světle, ale taky pro ještě lepší HDR a XDR. V příplatkové variantě můžete získat sklo s nanotexturou, které je prakticky bez odlesků, opět tedy ideální volba pro grafiky a profesionály, jenom pozor na poškrábání. Další velkou změnou je nasazení nového čipu M4, který je extrémně úsporný a samozřejmě i výkonný. Je téměř neuvěřitelné, že se Apple povedlo vměstnat všechny vnitřnosti do těla tenkého jenom 5,1 mm a s hmotností pod 600 gramů. Oba iPady taky mohou těžit z příslušenství, kterým je inovovaná Magic Keyboard a Apple Pencil Pro. A samozřejmě, že systému iPadOS, který s každou další verzí přidává novinky zaměřené na lepší produktivitu. Díky inovovanému Apple Pencil Pro je iPad Pro téměř ideální volbou pro všechny, kteří se živí grafickým designem. V základní paměťové variantě 256 GB vás vyjde na 40 000 korun. Pokud chcete sklo s nanotexturou, musíte zvolit nejméně terabajtovou verzi za 58 000. A příplatek za tu nanotexturu činí ještě další 3 000 korun. Partnerem videa je Mobil Pohotovost, kde na nový smartphone získáte prodlouženou 3letou záruku zcela zdarma. Dárek v hodnotě několika tisíc na vás čeká při koupi nového iPhoneu, Samsungu, Xiaomi, Motorola a Poco. Smartphony se zárukou 3 roky koupíte přímo na mp.cz nebo na kterékoliv ze 13 prodejen Mobil Pohotovosti. Hledáte velký tablet, ale přijde vám 40 000 korun za základní iPad Pro 13 zbytečně moc? Nevadí. Apple má v nabídce i o poznání levnější variantu, konkrétně iPad Air 13. Ten v základu vyjde na 23 990 korun. Získáte však pouze 128 GB úložiště, za dvojnásobek si musíte připlatit 3000 korun. Apple má v nabídce i terabajtovou variantu za cenu 39 000. Takto velkou paměť nabízí iPad Air vůbec poprvé. Šetřit se muselo na procesoru i displeji. Apple nasadil chipset M2, což může znít jako výrazný ústupek. Ovšem i ten nabízí extrémní výkon, jen není tak hospodárný jako M4. Co se týče panelu, jde o starší typ Liquid Retina panel s LED podsvícením a jemností 264 pixelů na palec. iPad lze samozřejmě využít i s nejnovější generací Apple Pencil Pro, jen Magic Keyboard musíte použít původní. Ta nejnovější s vylepšeným touchpadem a kovovým zpracováním je k dispozici jenom pro nejnovější pročka. Stále však z iPadu Air 13 z roku 2024 můžete udělat schopný grafický tablet či notebook na cesty. Benefitem je taky hned několik barevných variant. Vybrat si můžete z šedé, modré, fialové a hvězdně bílé. Pokud chcete to nejlepší od Samsungu, nabízí se Galaxy Tab S9 Ultra. Jde o opravdu velký tablet s úhlopříčkou 14,6 palců. Jde o typ Dynamic AMOLED 2X, který nabídne maximální 120 Hz obnovovací frekvenci. Zaujme i extrémně tenká konstrukce 5,5 mm, avšak na nový iPad 13 Samsung stále nedosahuje. Zaujme i odolnou konstrukcí dle IP68, to znamená, že si jej bez problémů můžete vzít k bazénu nebo na pláž. Konstrukce je samozřejmě kovová a špičkově pevná. O výkon se stará Snapdragon 8 generace 2 for Galaxy. Samozřejmostí je pak také desktopový režim DeX, který oceníte především v kombinaci s povedenou klávesnicí s touchpadem. Samsung Galaxy Tab S9 Ultra zaujme hned dvojicí selfie kamer s rozlišením 12 megapixelů. Jedna je klasická, druhá ultra širokouhlá. Smířit se však musíte s výřezem v displeji, avšak decentnějším než mají například nové MacBooky.
I Tab S9 Ultra využívá všech výhod Galaxy AI, což potěší, stejně jako čtveřice reproduktorů AKG a s prostorovým zvukem Dolby Atmos. Tablet jako takový uspokojí i ty nejnáročnější. Jediné omezení, které skýtá, je pak systém Android. Stále totiž nejde o plnohodnotný systém, jakým jsou třeba Windows. A pokud byste chtěli tablet s plnohodnotným systémem, nabízí se Microsoft Surface Pro 10. Sice již zanedlouho dostane nástupce v podobě Pro 11, ovšem než tato novinka vstoupí na trh, původní generace může třeba ještě trochu zlevnit. Stává se z ní tedy velmi zajímavá alternativa pro všechny, kteří hledají nekompromisní tablet s dospělým operačním systémem. Surface Pro 10 se může v plné konfiguraci chlubit procesorem Intel Core Ultra 7 165U a koprocesorem Intel AI Boost pro plynulé fungování prvků umělé inteligence. RAM může nabídnout až kapacitu 64 GB, SSDčko lze vyjmout a nabídne kapacitu až terabyte. Existuje však i základní 256 GB verze. I tak se bavíme o zařízení, které váží méně než 900 gramů. 13-palcový panel má 120 Hz obnovovací frekvenci, podporuje Dolby Vision, je krytý odolným sklem Corning Gorilla Glass 5 a v SDR nabídne typický JAS 600 nitů. Samozřejmostí je výklopný stojánek. Hlavní výhodou je samozřejmě plnotučný operační systém Windows 11 Pro, pro který existuje nespočet aplikací. Microsoft Surface Pro 10 můžete snadno proměnit v notebook. Stačí připojit klávesnici, jež si lze pořídit jako doplňkové příslušenství. A to byly všechny tablety z dnešního výběru. Napište nám komentář, pokud byste zařadili ještě nějaký další, a pro více informací zaměřte dolů do popisu videa, kde na vás čekají všechny potřebné odkazy. Tak díky a uvidíme se příště.